Zdravím, zdravím. Dobre. Takže, Starky. Chybí mi 5 tíru, jo? Chybí mi 5 tíru. Between movie titles, to si hned najdu. Dej mi 2,5 sekundy. Spread after the floating rings, search a chest, ammo box, jo jo. Takže search between movie titles, jo. Tak prdel, vole. Search. Between movie titles, yes, yes, yes. Paradička. Tak, a kde pak to máme? A už vím. Dobre. Počkej, ještě si najdu tohle. Search between, a tady mi chybí to busy center, ok, ještě search between bear, bože, to je dlouhé. Search between bear, kráter. Už to mám, dobře. To je kde? Ježiš, kde to je, kámo? Už jsem o tom našel video, takže porada, porada. Mezitím jedem. Dobre, všechny informace jsou pevně dány. A jdeme pro Omegu. Počkej, že to je u Fatalu. U Fatalu to je, a kde tam? Kde tam? Jo, tady u toho motorestu, jo? Dobrá. Si paňko. Dobre, už vím, kaj to je, co? Ale teraz bych asi zašel v tom případě tady, kam? Tu junction. A tu jsou ty kruhy, vole. Ti musím prolítávat. Show mi, show mi. Dobře ti. Co já šprdel? Tak to jdu tiltit, no. Co mi zbejvá, vole? A do tiltit poletím pozdě, kam. Co teď? Jdu na benzínku a pak to vezmu kutlejku. Dobrá, tady. Tam nikdo nebude. Musím makat, vole. Jenom 27, jo. A tam už je typek. Máš ju tam. Prosím. On zdechne. I'm going there. Mám minus... teď rychle počty, minus 30, já nevím, ty vole. 34? Where are you?
Aha! A co takhle hity, kámo? Parada. To je asi všechno. Tak. Oh shit. Tam je nepřítel. Čo? Tu hrajou dobré songy, kamo. Co dělalo v Loot Lakeu tolik lidí? To vezmu, tam už to asi nestihám. Do prdele. Kudma, já to jen vezmu. Můžu vzít na anarchy. Motor jste daleko, je na kraji zóny, nestihám. To nestihám. Jenom jednu bandaž mám, tak to je hotovo, vol. Tady tu hru už moc těch úkolů nesplním. Alright. Tu zase nikdo nikde není. What the fuck? Je tam brno, nice. I knew it, a tam je pumpa. Super generous. Ještě to prdele, vole. Shieldy, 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 shieldy. Oh shit. Skra, skra, skra. 24 lidí, jo? Let's go for some action to anarchy acres. Skrp. A už tam vidím jednoho. Borec už mě viděl, čum. Já neviděl. Potuluje se za 100 dolou. Tak, kaj vyběhneš, vole. Of course you can stop. Tak, kde jsi? Kde jsi? Kurva. A, spadl tam strom? Co? Kurva, nebo se mi to jenom zdalo, vole? Ne, nezdalo. Kurva, špatná tlačítka.
A vidím dalšího borca, rychle, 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 rychle. Nice. Rychle, protože se blíží další přeživší. Oh, měl kara, oh shit. A tam je další borec, rychle. Kurva, leka je. Kurva, viděl jsem ho z dálky. A tu je. Show me the way. Tak ty si mi chceš schovat tam, jo? Má Tom sna nového. No ukáž mi tu hlavicu. Tu petelicu. A. Počkej, ona je tam, jo? Není! Není! Ty kokot. Jsem mrtvý. Se čtyřky. Kdo z koho, vole? Ne, další se čtyřky. Další se čtyřky, jsem mrtvý. Teď mám tady zůstat, nebo mám jít někam jinam, kamo? Ne! Já jsem to věděl, já jsem to věděl! Počkej, to je někde úplně jiný, ta Omega, vole. Stala se chyba, tam byli další dva lidi proti mě, já myslím, že tam je jenom ta jedna borka v tom seníku. A když jsem tam viděl, že někdo střílí z té stavby, tak jsem myslel, že to je ona, ale ona celou dobu byla ještě v tom pojebaném seníku, vole. Takže to byla chyba. Okej, okay, nevadí, nevadí, příteli. Kurva, 5000 damage, jo? Ty vole, dobrá. Jsme 4 týry. Teda 5. Do Omega. Takže 2 vám za to, že to srčnu. Ještě další 3 jenom za ty killy. Dvou za ty killy. To mám 4 a pak potřebuji dát nějaké 2. Alright. Sounds good. Jo, to je škoda. Já jsem to asi poslal, bo jsem pustil high ground, to jsem posral, no. To byla chybička. Teď budu tady, pokusím se tady zabít 3 lidi, to je jeden týr. Pak bych to vzal tady, tady je druhý týr a to jsou 2 týry, more. Vole. Kruhu tu je pokokot. Jedem. Aspoň 2 by mohl hitnout, co říkáš? Aspoň 2. Aha, dobré. Kam já to vezmu? Tam? Tam už někdo bude, ale bude. To je velký š... ne. Kaši? Já si zajdu tady pro ten impulzáček. Ne, to je velký shield, oh shit, a žádná zbraň. Tak to jsem dobře mrtvej. Tak zajdu do chatrče. A na kopci už se řádí a potřebuji tady dát 3 killy tam. Počkejte na mě! Jsi až prdel! Co to je, vole, do prdele s tím lootem? Tady budu vyhát s krumpáčem, dokud někoho nepotkám, někoho chuja, vole, co mě zabije s pistolou, dívej se.
Už bych mu to rozbil, vole. Aha, tak to jsem hodně mrtvý, kámo. To si děláš prdel, vole. Já tu jsem prostě bez zbraně, kámo. Bože, jednu pistol! Tak to je píči, já dostanu granát, vole. Tam něco vidím, vole. Takticky půjdu dozad. Nenechal jsi tu pistol, Starky? Jednu pistol, bys tu mohl nechat. Aha, tak velké hovno asi. Pojď. Taktický granát! Bo! Dívej se, to už... Tři lidi! Dívej se na to. No, teď se pofajtí tady ti a já musím se dostat ke zbraní, vole. Dej se, oni mě furt nevidí. A dost, kurva. A dost, ty čuráku. Prostě bez zbraně, vole. To mě baví, kamo, jak nemůžeš najít nic, prostě nic. Borec tam měl skára, pumpu, všechno, vole. Tank. Obrnění, vole, proti raketové, všechno. A já jsem nemohl najít ani pojebanou pistoli, vole. Bože. To bolí. Zbraně jsou asi jenom pro lidi, co si koupili DLCčko, vole, nebo já nevím. Bože. No, to je aspoň to. Ježiš, tam bude lidi, kámo, tam bude strašně moc lidí. No jo. Já jsem se zase nějak nízko, vole. A nebo ne? Tady hned něco je, ne? Pistol, vole. Pojď sem, vole. Pumpa. Pumpa. Pojď, Starky. Po tobě, vole. Utíkáš. Kam utíkáš, vole? Tady jsem. Tak, po mé vole. Ale.
zmetowanie. Pozor, pozor, pozor. Pozor, pozor. Je to hovado. Ahoj. Zajebalo ty? Jo. Tak to bychom měli. Dobrá, jaká jsou ty palety? Tu jsem viděl palety. Tak, teď musím jít kam tam. Co pak, co to tady děje? Tady je někde ta cedule, já ji potřebuju. Co tady je, vole? O-o. Co to je za zbraň, kámo? Ježišmarja. To je nejhorší zbraň. A já tady musím někde najít tu cedulu, nebo mi to tady zab... Ne. To snad ne. O, další impulzáky. Kde je ta cedule? Kde je ta cedule? Filmařská cedule, kámo. Halo, halo, halo. Cedule s filmem. Plním úkol. To snad ne. Jo. Parada. Tak, to bychom měli. Tak. Teď se ještě dostat do zóny a... Je to takzvaně v suchým. O, ta zbraně hustá tady ta, no. Borec se tam léčí a do něho začnu práskat a dám mu jeden hit a zbytek letěl do prdele úplně. Srandičky. Ty vole, děj se. To bude bolet asi. Vidím tam bednu. Je to dost možné. Nice. O, dokonce dvě bedny. Oh shit. To je problém, ale. Já bych ty impulzy taky si chtěl nechat, kam. Oh shit, tu toho je. A žádné shieldy. Jo. A kvůli zóny je to musím nechat, ale.
Dobra, běžíme. Ty vole. Oh shit, oh shit. Just nemáme problém. I don't feel so good. Oh yes, oh yes. Tak, zóna na dosah. Aha, aha. Kámo, tak to ne. Další zóna už bude hodně bolet. Tak to já musím makat jak cip. Běž. Tak si dáme running simulator, kámo, protože než tam doběhnu, tak akorát. Akorát to možná stihnu, jestli vůbec, vole. Tohle je hodně bída, kámo. 14 lidí zbývá. Já nemám materiál skoro. Každá zóna, co je, tak je na druhém konci, než jsem já. Takže celou hru je jenom running simulator. Which is not very nice. Chtěl by to někoho snipnout. Oh shit. Za to pade? Jdu si pro tebe. Tu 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 tu. Teď by se mi hodili ty impulzy, ježiš. Tu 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 tu. Borka už je vylečená. Tu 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 tu. Není, není. Tu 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 tu. Stop! Tak prý nestaví, kámo. Tu, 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 tu. Na koho si vyskakuješ, ty jedna mrdino? A jakože zebrala mi všechny šildy, no. Škoda, že nedostala headshot. A materiály měla Starky. Tak když ne šildy, tak aspoň materiál, no. To si hodno, holka. A oheň, no. To už je 100 životu. Ale čekuj, teď někdo bude tady a já mu dám hlavu. Co? Nikdo? Nikdo nemá zájem o moji hlavu? Bla. Teda o jeho hlavu, kterou dostane? Ne. OK.
Tu-ru-tu-tu-tu-ru. Skra. Tak. Zona je tu, ale kde jsou nějací, vole, přeživší? V retail, dobrá, jdeme tam. Tady už někdo byl, tady už to je vytěžené, vole. Aby se tady neskryval. A. Vlez tam, prosím. No jo. Vedle. OK. Shieldy. Nemá shieldy, chlapec. Kámo, co to bylo jako? Řekni mi, kde ten snipe letěl, když ne jemu do hlavičky, mre. Ale tamhle je typek. Zas, vole, staví největší věže na serveru. Debil, vole. Že to je shield, kam? Ne, není, vole. Pěrdi div. O, co? Show me your head. Tamhle je nějaká věž, kámo. A vůbec to nepikuje. Je to čupič. Prosím, ať tu ještě někdo je, prosím. O. Ne, on to stihne Ne. Ne. I want you. Gummy bear. Někdo poběží dozadu a dostanu rape, jak cip. Už mě zbádal. Kaž hlavu, vole. Tohle nebude dobré, kam. Proč ho nejdu pušnout? Mám jednu trapu, jeden oheň. Alright. Materiálu pokokot, musím mít. Tu je. Come baby. Tu. Let's go. To bylo spicy, kámo. Ty vole, ta zóna. Hue. Ale on měl i shield, no to je borec. Kurde, to byla hlava. Spicy headshot as fuck. Tady by ještě někdo mohl se nacházet, tamhle, a. Tamhle tam možná, na té věži, kámo. Co ten dropík tady? Za sebou cukl, ale střílel po někom tam, alright. Já si piknu dropík a proti mě jsou tam je jeden je v té věži. Ten střílel po ně. What the fuck? Tak ty po mě ještě budeš střílet, jo ty. Dej mi 10 sekundy. Ale agresivní střelec. Bože. Pojď sem. Kaje. Pozor. Aby nám... Ježišmarja, vole.
dostali náhodou snipe, vol. Oh. Nice, minus 30. Tak, a teď se chci vidět, vole. Debile, vole. A. Stacho bez materiálu. Nice. Jedna ta jedna, vole. Jedna ve jedna a já jdu těžit, vole. To už se mi dlouho nestalo, kamo. Zajímalo mě, kdo to je, proti mě. Čekuje, jak dostanu snipe, vole, při těžbě, vole. Bože. To je špatné, kamo. Já jsem si měl vylutovat tu bodku, mám oheň, já jsem debil. Já jsem si měl vylutovat. Tam leží, vole, furt. Dobra, to musí... Co? To je nějaký medvěd zas. Pšt. You will die! Děj se na toho zbabělca, kamo. Kaje. Debile. Bože. Dobré. A. Když má člověk raketomet proti tobě, postav prostě před něho stěnu, vele. On se zabije sám. Ježišmarja. To je debil. Teď mě zajímalo, jestli jsem něco... A. Nice. Ještě dva týry, kámo, dva týry. A mám omegu. Tak to ukáž, počkej. Co již máme hotovo. Takže eliminate opponents, nice. Search chest, nice. Tady, nice, very good. Takže ještě to, mám jeden týr a ještě něco a druhý týr, ještě... Dobře, takže když dám 3 kg ve fatale a najdu tamto, tak mám omegu. Dobré, jdeme na to. Kurde, ale zrovna letím ze špatné strany, bráško.
Tak vezmu to do tomata, no, a uvidíme. Ale tady bych chtěl zajít, jestli bude zóna, když nebude zóna, tak až další hru prostě. Tak až prostě další hru, Starky. Tak. Ještě tam to zase bude hůčet, kámo, z té díry, co tam je nad tím, vole. Bo už tu není? No, je tam. No shit, Sherlock. Thank you. O, oh, pozor. Ani jeden. A další bude. Ne. Ne. Čo, na tu blížku to není špatné, děj se. Dívej se, kolik ten merch zůstalo, kámo. Ah, to je svině, ty vole, to je svině. Škoda. Ale na tu blížku ten, jak se jmenuje ta zbraň? Thompson, na tu blížku ten Thompson není špatný, není to vůbec špatné. Dává to dobré peteličky. No jo, teď to začíná z parádní strany, kamo. Teď musím prostě ve fatale najít gunu a zabít 3 lidi. A mám jeden tier a pak ještě zajít tady někde a mám druhý tier, takže let's go. Pome. Tři kily potřebuji dát, 3 kily. Let's go. Dělej! Landuj, ty vole, landuj, Starky! Kurde, doufám, že tam doletím, hej, prosím. A je tu hodně lidí, hej. Já si zaletím do lesa. Je tu gun, nice, paráda. Rychle materiály a jdeme po nich. Čekaj, tady ještě něco bude, kamo. Jo, shieldy, paráda. Ještě matra, vole, a... A pojď, vole. O, dva borci tady. Ten je můj. Vypadni. I know you are here. Dobré, to mám dva. To mám 3. Ah! Ne. Oh shit. Ty krávo.
To byl fajtík a pozor. Ale ne. A tam je bedna, já potřebuju medkit. Ne. Yes! No tak jsem ho zabil přes stěnu, kámo, no a co? Ježiš. Tudy cesta nevede. Hej, jestli se ti borci nevyvraždili, tak minimálně ještě další dva borci. Tam jsou ještě minimálně dva. Se nachází u baráku. Fuj, už mi mrdá. Pome. Dobře, tak beru portku, že? Kde jsi? I want you! Show yourself! V tom baráku je, čum na to. Nebo není? I see you. I got you, baby. A další, další. One hit. Woohoo! Fuck you, man. Fuck you. Co? Dobré. Tři kily na fatalech jsem dal. Teď ještě zajít tam pro tu věc a mám to. Pome. Pome. Materiály jakž takž mám. No jo, a krásně se vracím. Co tam furt je, vole? Není to oheň nebo velký shield? To je oheň, nice. Tak byli tu oba dva ti borci, o kterých jsem mluvil. Oba dva tu byli. A tam ten borec měl ten. Ten skákací kámen a ten je až tam vzadu. On tu musel skákat z pěkné dálky, kámo. To je co? Máme jedna vybraná, vole. Tak, teď musím dojít tady. A co nejrychleji. Já si seberu kámen. Jo. Skra. A jedem. 30 sekund. Tady někde může být startoval tu autobus, takže... Opatrně. Ne, mi už to končí, kámo. Dobré. Dobrá tedy. Nenechal jsem tam náhodou něco. Emo. Oh shit! Skar.
Ale co ta portka na, na tom kopcu, Starky? That's not good, man. Dobrá, seberu ten týr rychle, nebo tu věc. Co tam mám najít? A balím natěšit nějaký materiál a do zóny a let's go. 11 lidí proti mě, pome. Někdo tady byl. A to mě je jedno. Tady, to musí být ono. Prosím. Jo. Mám omegu, kámo. Let's go. Je, jakože nebudu s ním asi hrát. Nebudu s ním asi hrát, budu hrát tady se Snork, ale... Zkusím si ho. A viděl jsem tam dole borce, jo, viděl jsem ho, kámo. A za barák, jo, ty. Jsi ale vypečenej, jo. Ukaž mi hláves. Tam to je co? Oh shit. Že nevím kam jít teď, kamo. Ten typek už někde zdrhl dost tak. Materiál jakž takž mám, ale není to nic. S čím bych tady mohl stavět? Co by dup, vole? Tam je, vole! Doufám, že si mě teď nevšiml a můžu ho pušnout. Doufám, že tam našel něco, co pije, nebo co se bandažuje a že ho teď rychle vypušuju. Najít! Rychle. Dělej, než se vylečí, Paráda. Materiálu měl dost, nice. Nice, ale nemám žádné shieldy. Skoro. Ale jsou tu houby. Teď dostanu snipe, dívej se. Ale pár hub si prostě musím dát, kámo. Fitness chvilky s Renem Vileckým. Ještě aspoň jednu, boj. One more, just one more. I want one more, please. Give me mushroom, please, I want it. Oh yes. Oh yes. Tak co? Je tady nějaký borec. Tam je ještě bedna, vole, a velký shield. Tady nikdo není? Já jsem tu nechal hříbkám. Ale proč jsem se pro něho vracel, když tam mám velký shield? Padá mi airdrop. Za dvě další. Asi je tu palet akci, oh yes. Oh yes.
dým. Já vím, že tu je. But where? Where is he? Čekej. To si vezmu. Já bych možná věděl, kde pak je. Bych možná věděl, vole. Ne? Stavi! Stavi, kámo! Debile, vole. Ne, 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 to nechcu, to chcu. Tak, krása, krása. Rychle se potřebuji stavit pro ten shield. Oh shit. Kde je ten shield? Kde je ten shield? Ne! Kde je ten shield? Oh, už tu je. O bože. Tři launchpady, dobré. Stavi. From where? Okay. Děvku. Ne. Co já udělám? Dělej. O. Děkuji. Ukaž mi tu hlavu. Máma trust nobody. A jedem. To je. Vůbec jsem nevěděl, že to je poslední, kámo. Ale Boris mě tam dobře zachránil, děkuji mu. Omega, zdravím pane. O.
Dík, Niko. Jo, Majo. Tak, jako jednu hru si s ní určitě zkusím, že? Oh shit. Oh shit, man. Ukaž to. Edit style. Asi růžovou, hej. Vej, nechám asi ten plášť. Jo. Jo. A glider bych nechal, dobré. To mi ukáž, battle pa... Oh shit. Nice, super nice. Omega, konečně. Ale nebudu s ním hrát, nebudu s ním asi hrát, ale musím ho zkusit. Aspoň jednu hru s ním musím dát, kámo. Ukaž to, ty vole. Ten krumpač je hustý jak cip. Ukaž. Boj. Kam to zabereme? Anarchy? To by asi šlo kam. Tak, pome. Nebo do tomata? Pome tomato. Omega premiéra. Jo. Tak pome. A je to kam hustá, no? Je dost hustá, je tady jedna typena. Kolik, doufám, že to někdo padá, jo. Jo, jeden náborka tu je 100 pro. Kam padáš, starky? Si páně. Či ta omega je nějaká velká, ne kam? Já mám přes půl obrazovky, vol. Co si děláš, prdel? Co je nějaká velká? To nejsem zvyklý. Jaká je ta typka? Už jde. Ne, on mi ji sundal. To si neudělal. Páňko. Ale má to grády, kámo. Má to grády. Připadá mi, že ta Omega je prostě dvakrát větší než ta Snorkops. Mám ten skin přes celou obrazovku, vole. Nechápu vůbec. Dobre, rychle to vyludit a jít do skladiště se podívat. A ten krumpač je hodně hustý. O. Suck my balls. To je všechno, jenom dva lidi tu byli, teda tři, jenom tam toho jednoho stihl zabít dřív, než jsem se tam přisral. To je jako všechno. Není tu víc lidí. Dobře, dobrá. Směl skladiště, ale asi se tam stavím ještě pro bednu.
Jestli tam bude. Tyba, ta mega je hustá, kámo, to je v prdeli. To je fakt hustý skin, akci. Co ti jebe? Tak co? Není tu nikdo? Ne. Ten zvuk je hustý. Naslávaj ten zvuk. A vidím tam typka asi a já nemám materiál. Friends all. Never trust nobody. Tak pomoct. Zdal se mi, že jsem tu viděl borca. Doufám, že mi netěží moje palety, bo budu nahněvaný. No už jsou pryč, vol. Ale někde tu někdo je, ale. Velice zajímavé. Materiálu měl jak cip a nestavěl, jo? Jste za bolca kam. Já jsem šel pro tu pást, že? Ale, postav. Nemůžu stavět! Co to bylo kam? Nešlo tam stavět. A už je tu, už si jde pro mě, vole. Ne. Gonč. Ne. Musím se dostat na něho, kam. Hello, motherfucker! Aha. OK. Ne. Prosím ne. Prosím ne. Ne! Prosím ne. Prosím ne. Dej mi 10 sekund tady, dej mi 10 sekund na revive, prosím. Ne, prosím. Ne. Nemá šanci tady mě najít v tom. Já nemám nic jiného, dobré. Tak, kde jsi, vole? Stuck in the friend zone. Nechtěj mě nasrat, Starky. I will find you. A můj ten omega je tak hustý, bože. Čekaj, já jsem se zapomněl podívat, kolik tu je lidí, kam jestli tu bude někdo je, vole. Někdo se nachází na tomto streamu. Já už nemám, ale já mám poslední metky, duškámo, jenom.
materiály jakž tak. Ale. Oh shit, první drop. Oh shit. To nechci, kámo. Vylez. Nemohlo mi padnout zlaté výpo, kámo. Jejku. Oh shit. Dokonalá náhrada. Kurde. Dobré, bo. Vole. Tak, pome. To si ještě zabiju, ten medkit. Už ani nemusí být na hříby, ale... Jak to, že mám najednou jenom 365 dřeva? Ká je zona? Docela close. Doufám, že mě teď nemá v puškohledu nějaký sniper. Bylo nemilé. Vezmu to spíš tady tou stranou. Devatenáct people. O, co? Neviděl jsem tam něco se postavit, co? Asi ne, hej, nebudu tady stát jak debil. Ta zóna je blízko, ale... Ahoj, i to bude trvat dlouho, než pojede. Tu už nikdo nemůže být. Doufám. Dělej, I am faster. Oh shit. A? O, to dělá paprsek červený, kámo. Já mám ještě dva metky, ty starky, no tak to je... Se mění situace ovšem. Mám nějakých 900 materiálů, jo, mi chceš říct. To není špatné, ale ani to není dobré. Ježíš, co to tam zas je, vole. Bože, ale 12 lidí na tak malou zónu, hej, kde ti lidi jsou, kámo? 12 lidí je strašně moc. Myslím, že za chvíli se to velice rychle dozvím, kde jsou ti borci. Dobíhá někdo do zóny teprv? O, tam je borec v ruinách vzadu, jeden je nahoře. To máme dva, já jsem tři, takže ještě další 10 lidí, vole. Nesnipy, kámo, nesnipy. Ale jeden borec je tady v ruinách a toho bych... A snipy druhou stranu. Toho bych rád obešel a dostal jsem mu dozad. Jestli to bude možné, jestli je v těch ruinách. Což brzy zjistíme. Are you here, man? Ne, už šel dal. Škodec. Počkej, jako tilted ještě, aha. V tilted bude tolik lidí, ale počkej.
Nehněl si přebit. Bože, já jsem měl zůstat nahoře, kámo. A už tam mají, běžím. Nedostanu dozad, nedostanu strašně dozad, kámo. Oh shit. Materiály, hej. Dřevo. Kaj máš, kaj je tvoje dřevo? On neměl dřevo. Já rezignuju, kamu. On neměl dřevo. Kaj je to dřevo? Haló, stavi. Nestavíš, okej. Okay. Tady? MK, ne? Není tu dřevo. Okej, okay, tak já jdu těžit dřevo. Dobré. Jak myslí tejpek? Aha, jede zóna, aha. A tady mám postavené krásné... Pravdu nádherné schůdky, přátelové. From where? Oh, I see you. Tak a jdu rychle na tu horu, rychle. Oh shit! Prosím, měj materiál, prosím, měj ho hodně. Oh shit. A materiál? To ubírá po pěti kam. Já tam dolů půjdu proto. Stále nemám co ztratit, já nemám materiál. Ale let's go. A tu žádný není. Ejo. Tak teď se hodně směju, kámo. Ten borec prostě neměl materiál, chápeš? Bože, to jsou zase hoňky za materiálem, kámo. To vůbec není dobré. Ale on neměl nic? To je blbost, to není možné, aby neměl nic. Hlavně, že měl raketomet, vole. Debil. Tady dole. Oh, dřevo! Suj. Co dělám? Ne. Já jsem neměl... Já jsem se nechal zabít do takové borky. Ani jednu prokovnicu jsem neměl nabitou. Ani z jedné jsem nemohl vystřelit. A obě dvě jsem přebíjel, vole, jak totální loupak, okej? Okay? To beru, okej. Okay. Bože, já jsem debil. To byla výhra, to byla prostě moje výhra, kámo. To byla prostě moje výhra. Tohle byla výhra. Já jsem to tak posral. Oh shit. To byla prostě výhra tohle. To byla prostě výhra. A já to tak poseru. Ona mi dala hlavu, já jsem měl 170 životů, kam. 170 životů jsem měl. Dala mi hlavu, vole. Já jsem vytáhl, ona byla nahit. Byla nahit, já jsem vytáhl brokovnici, chtěl jsem vystřelit. Neměl jsem nabito, začal jsem nabíjet. Okej, okay, tak jsem to přetáhl na druhou. Neměl jsem nabito, začal jsem nabíjet.
Takže vlastně dva vystřely. Z dvou vystřelů nebyl ani jeden a pak jsem vole myslel, že vytáhnu M-ku a to, ale nakonec jsem se rozhodl, že ne, takže jsem to přehodil zpátky na brokovnici, která ale pořád nebyla nabita, takže jsem tam přehazoval, kde je byl, vole, a nic nebylo nabité a dopadlo to tak, vole, že mi dala borka jedničku, no. Hlavu za 170 nebo za kolik mi dala a já jsem měl nějakých 162 životů, no. Takže tak. Nebo já nevím, za kolik ty dává hlava z pumpy, nebo z čeho to měla heavy. Prostě jsem to posral nejvíc. Naprosto nejvíc jsem to posral, kam. To si děláš prdou. To si děláš legraci. Zkusíme tiltit. No, tady zase nic není, jo. Čo, borci se tu zležou, kámo. OK.
debil, vole. Za kempeny. Teď mi řekněte, kde je. Kde je ta Valorka, vole? Show yourself. A, tam někdo je nahoře? Ale to není ona. O, z druhé strany, ale... Co? What? How? Co jsem mu to poslal? Vedle. Chilling in the corridor. Chill near the corridor. Ej. Takže nějaké materiály jsem nazbíral. Čekaj, Starky. Chill near the corridor. Zas, hej, mě, celou dobu mě někdo snajpí, kámo, a já, mě už nebaví ty jejich snajpy. Boj, ne? Show yourself. Ne! On tam dal ještě druhou past. A tam mě vypla. Ne. Ne. To se nestalo, hej.
To se nestalo, kámo. To se, kámo, nestalo. To se, kámo, nestalo tohle. Lol, on ji fakt vypl. On ji fakt vypl. To se nestalo, kámo, tohleto. Čiže 12 killů v tilted, je to tak poseru, kámo. 12 killů v tilted a já se nechám zabít trapou, kámo. Tohle mohla být rekordní hra, kámo, co se killů tyče. To mohla být rekordní killová hra. A já se nechám jako vážně zabít trapou. Fakt jsem se nechal zabít trapou. To je snad vtipné. Bože. Dobře, vypnu to na žeru se a jsem zpátky. Vypnu to na žeru se a zapnu to znova, okej? Okay? Zatím.